Krásný den s rádiem Kispře, Hanka Reindras. Mým dnešním hostem je Karolína Hájková, novinářka na volné noze, která se už řadu let věnuje problematice množíren. Karolíno, ahoj. Zdravím. Prosím tě, řekni mi, lze vůbec definovat, kdy se jedná o množírnu a kdy jde o rozumného chovatele nebo chovnou stanici? Tenhle ten pojem množírna je velice těžké definovat, a to z toho důvodu, že je velice těžké rozlišit osobu, která chová pejsky pro zisk a která se o ně opravdu dobře stará. A vlastně ten počet psů, který ten člověk má a dokáže se o ně dobře postarat, by podle mě neměl být vysoký. Takže v momentě, kdy někdo má opravdu velký počet psů, dle mě se jedná o množírnu, i když to může být chov s papírem. Kde je podle tebe ten zásadní problém? Protože já v poslední době mám takový pocit, že s těmi množírnami se nic neděje. My sice pomáháme, ty stejně jako já, že si pejsky bereme do dočasné péče, ale to bohužel nezamezuje tomu, aby konečně množírnám někdo šel po krku. Podle mě jsou největší problém ty lidi, ta poptávka. Kdyby nebyla tak velká poptávka po psech bez papírech a po levných psech, tak ty množírny neprodukují tolik psů. Tudíž podle mě největší problém je právě v těch lidech, kteří si například řeknou, že si chtějí pořídit pejska, chihuahu nebo yorkshira a že s ním nechtějí chodit na výstavy a tak nepotřebují papíry. A zákon nějak definuje pojem množírna? Zákon vůbec pojem množírna nezná a momentálně se to opravdu snaží řešit, jak správně tento pojem definovat tak, aby na tom nebyli biti ty slušní chovatelé a naopak se dohlíželo na ty, kteří množí ve velkém. Karolíno, jak se obecně odhalují množírny? Odhalit množírnu není vůbec jednoduchá věc, protože samozřejmě dalo by se říct, že se jedná o mafii. Prodej psů je po obchodu s drogami a zbraněmi jeden z nejčastějších. To zní hrozně, ale. Ano, je to tak, je to třetí v podstatě nejčastější problém v tomhle tom. A odhalit je velice těžké, protože stejně tak, jako například ty díleři s těmi drogami se snaží vše různě maskovat, tak stejně tak ty množitelé se snaží maskovat a u nich je velice snadné zalhat nebo se přemístit a proto je to tak velký problém. Co to je vůbec za lidi, kteří se zabývají tím množením? Podle mě jsou to lidi, kteří se snaží snadno přijít k penězům a protože jedno takové štěně stojí například 5 000, v tom vrhu se jich může narodit třeba 4 štěňata, tudíž ten množitel, když prodá 4 tyhle štěňátka, má do kapsy 20 000, převážně to nedaní, neřeší, takže o takovémhle platu by si mnoho z nás mohlo nechat jenom zdát a jim stačí prodat 4 štěňata. Máme si představit množírnu takovou, že někam přijedu na inzerát a teď najednou vyleze vexlák s náušnicí v uchu, já samozřejmě přeháním z nějaké kožené bundě a okolo všude bude bordel, nebo to i můžou být lidé, kteří na pohled vypadají seriózně a slušně, nebo nedej bůh, třeba může být někdo i na invalidním vozíku. I takový případ jsem zaslechla. Ano, ano, tenhle ten případ znám velice dobře. Já si myslím, že je to čím dál tím lepší. Vzhledem k tomu, že začíná opravdu velká osvěta a tomuto tématu se začíná čím dál tím víc lidí věnovat. I ty reakce lidí z okolí, když si napíšete například na Facebook, že si jedete pro štěňátko bez papíru, tak se na vás slítnou jak slípky. A vlastně oni i díky tomu, že už se o těch množírnách hodně mluví a lidé často vědí, že si nemají nechávat dovést štěně někam na benzínku nebo poblíž, tak se snaží ty své praktiky množitelů maskovat. Tudíž není problém si ty štěňátka od někud dovést. Já tomu říkám takzvané překupnice. Vím, že v Praze jich figuruje hned několik. A oni si vlastně dovezou ty štěňátka z množírny, neštítí se nastrčit falešnou fenku, pozvou si vás domů na kafíčko, ukážou vám, kde štěňátka vyrůstaly. Není pro ně problém ty štěňátka strčit s kamarádce, aby je prodala. Takže vlastně úplně běžný člověk, nemá na první pohled šanci nic poznat, protože to, že by vás vzali vyloženě do té množírny, těch případů je, ale není jich už tolik. Problematika množíren je dnešním tématem. Karolíno, znamená to, že pokud si koupíme štěně s papírama, tak vlastně nepodporujeme množírny, nebo se mohou nalézt množitelé i z řad vlastně opravdu chovatelů, kteří prodávají drahé psy s papíry?
Bohužel v poslední době vycházejí na povrch i informace o tom, že ne všichni chovatelé s papírama patří mezi ty slušné. Takže ať si kupujete štěně bez papíru, ať si kupujete štěně s papírama, anebo třeba pejska adoptujete, je to opravdu o lidech a ty jsou špatní i dobří a vždycky je opravdu potřeba důkladně si každého tohoto člověka ověřit. Jak chovatelskou stanici, tak i třeba někoho, kdo vám nabízí levného pejska, nějakého kříženečka, jestli právě takový člověk takové pejsky neprodává, jak na běžícím páse. Jaká jsou vůbec nejčastější plemena, která je zájem a bohužel právě množitelé toho zneužívají? V poslední době hodně frčí takzvaně čivavy, yorkšíři, jack russell teriéři. Ze zahraničí se k nám valí móda pejsků se spláclými čumáky, takže hodně francouzští buldočci, mopsíci a obávám se, že dalším trendem, který přijde, tak jsou to pejskové zvaní pomerajni. Uh-huh. Mohla bys popsat nějaký nejhorší příklad množírny, se kterým jste se setkali? Tak já osobně jsem se setkala s jednou množírnou a vlastně ten pohled tam byl naprosto otřesný a od té doby v podstatě mě to nedá spát. A byla to v podstatě stodola, kde bylo zavřených několik desítek čivav, běhali tam ve výkalech. A paradoxně tato množitelka má i chovatelskou stanici a lidé, kteří k ní přijdou, přijdou k ní domů před barák, vše vypadá nádherně a ona vlastně tu stodolu s těma čivavama a s těma pejskama má na druhém konci zahrady. Takže když k ní člověk přijde, nemá nejmenší šanci vidět to, co se odehrává na druhém konci pozemku a ty čivavy tam jsou zavřený od rána do večera, v zimě, v podstatě v prkené stodole. Jak by lidi měli reagovat, pokud mají pocit, že se dostali na místo, kde se nejspíš provozuje množírna? Nikdy se nevyplácí tu koupi živého tvora uspěchat. Takže než někam pojedete, než si někde koupíte štěně, využijte sociální sítě, internet, poraďte se s lidmi, ideálně nechte si chovatele doporučit. To je to nejlepší, co můžete udělat. V momentě, kdy se vám něco nezdá, správně si nemusíte koupit to štěně hned, správně byste se měli jet podívat, zjistit si všechno a až následně si pro pejska Krásný den s Rádiem Kiss pře Hanka Reindras. Dnes si povídám s mým hostem Karolínou Hájkovou na téma množíren, protože bohužel těch je v České republice i jinde po Evropě a po světě stále více a více. Karolíno, řekni mi, když něco takového vy objevíte, tak jaký je další postup? Koho vy musíte kontaktovat? Co se dál děje? Tak v první řadě, pokud se přijde na nějakou množírnu, je potřeba informovat krajskou veterinární správu. Je tam potřeba zaslat podmět na prošetření a postupovat legální cestou. V momentě, kdy veterinární správa místo zkontroluje, pak se jedná dál. Za mě, vzhledem k tomu, že náš zákon nedefinuje pojem množírna, je momentálně největší cestou osvěta. A to vykřičet, tamhle paní XY množí pejsky, nekupujte odtud. Ideálně příběhy lidí, kteří mají odtud zkušenost, třeba nemocného pejska. A opravdu snažit se mezi těmi lidmi šířit tu osvětu, varovat před takovými překupníky, jako například varují před nevhodnými prodejce elektroniky, tak stejně tak varovat před překupníky, množiteli psů. A než nám náš stát připraví zákony, které by těmto pejskům pomáhaly, jediný, co může pomoct, je osvěta. A já sama, Karolíno, té problematice také se trošku věnuji, asi ne tak do hloubky jako ty, ale bohužel jsem už zaslechla spoustu případů, kdy ženy, dívky, prostě organizace, kteří se touto problematikou zabývají, nějaké ty dotyčné lidi se snažili jim jako znehodnotit ten jejich obchod a byly jim podpalované vozy, vyhrožováno smrtí a tak dále. Tohle opravdu se děje, že množitelé se brání až takovýmhle způsobem? Ano, opravdu se to děje. Je to, jak jsem předtím říkala, v podstatě boj s mafií a je to velice, velice nebezpečné. Takže mnoho lidí, ač by třeba bojovali rádi za ty práva zvířat, tak bohužel jsou takovým stylem zastrašeni, že jim to za to nestojí. Takže vlastně
kde není žalobce, tam není soudce a vzhledem k tomu, že například, když se podá trestní oznámení, ty množitelé to vědí a oni na toho člověka začnou tlačit, začnou vyhrožovat trestním oznámením a bohužel ty zákony jsou tady zatím postavené tak, že víc problémů by z toho měl opravdu ten člověk, který to chce řešit. Takže mnoho lidí se toho lekne a ten boj proti množírnám probíhá v podstatě v utajení, protože je to strašně nebezpečné. Mým dnešním hostem pořadu na Férovku je Karolína Hajková, která bojuje proti množírnám a snaží. Karolíno, my jsme se dnes snažili společně udělat našim posluchačům osvětu problematiky množíren. No a teď by bylo dobré na závěr jim poradit, jak tedy postupovat, když si chtějí koupit štěňátko. Takže jak já velice ráda říkám, nekupuj, adoptuj. Takže v momentě, kdy lidi vědí, že chtějí určitou rasu, nenajdou ji třeba v útulku, chtějí to štěňátko přímo od malička, od chovatele, tak první zásadní věc, určitě bych se i řídila heslem důvěřuj, ale prověřuj. Takže ideálně nechat si chovatele doporučit. Projet si dotyčného přes Google, informovat se, nebát se napsat do diskuzí, netajit se s tím někde. Pokud si vyberu, že chci Yorkshire, přijít do diskuze na Facebooku Yorkshire a tam se poradit. Určitě vždy tady lidi rádi poradí, kdo je dobrý chovatel a na koho si dát pozor. Takže pokud dotyčný pravidelně inzeruje, má velké počty psů, který pravidelně nabízí. Pozor na to. Ovšem těžko se to pozná, mohou měnit telefonní čísla. Takže to je jedna věc. Pokud ten člověk pravidelně inzeruje, ta péče o ty pejsky nemusí být tak dobrá, takže na to si dát pozor. Další, na co si určitě dát pozor, je věk štěňátek. Štěňátka se můžou prodávat až od 50. dne. Takže nekupovat žádné mini čivavy, mini yorkshíři, to neexistuje a dost často to není mini, ale třeba štěně staré pouhé 4 až 5 týdnů. A ve finále z toho vyroste potom dobrman. Ano, ano, vyrostou z toho opravdu maxi ořeši, jak já říkám. Takže to je opravdu taky důležitý ohlídat, aby to štěňátko bylo co nejdýl u té maminky. Samozřejmě chtít vidět tu fenku, která to štěně porodila a je opravdu jeho matkou. Nemělo by se od ní to štěně distancovat, když ho k němu přiloží. Takže to je opravdu důležité vidět maminku a nenechat si napovídat nějaké bludy, že prodává kamarádce, která je v lázních a takové. Prodávající třeba nedokáže odpovědět na dotazy některé, kdy se přesně štěně narodilo. Další velice důležitá věc, na kterou bych strašně chtěla apelovat. Chtějte kupní smlouvy. Kupujte ideálně štěňata čipovaná, štěně musí být očkované, musí být odčervené. Musíte dostat doklad od koupy toho štěňátka. Můj dnešní host Karolína Hajková. Zajímavé povídání na téma množíren. Mohli bychom povídat bohužel o tomto tématu.